Co to tady máme? Máme tady, co? Další mrtvolu. Takže pojďme na tu mrtvolku. Hodíme mu na pitevnu a podíváme se, co jí schází nebo chybí. No, podíváme se mimo na něho. To je nějaké daaké světlo. To bude nějaké diskotékové show světlo. No, co to má dělat nebo co? Jo, takže tady máme nějaký model. No a tady máme nějakou zásuvku. Tak dáme to do zásuvky a zjistíme, co tomu nadbývá nebo co tomu chybí. Cítím tam nějaký převod, nějaký motorek, takže se to bude asi točit, rotovat a blikat. Ale to budeme muset první zprovoznit, prý je to mrtvé. Dívejte se, tady to má nějaké aj druhej ovládaně. Ano, jeví se to totálně mrtvé. Jo, takže nepracuje, nedělá, nemaká, nefakčí a my musíme, takže co? Musíme ho rozpohybovat taky, tak jdeme udělat rozborku na nějakou částečnou aspoň. Takže pacienta jsme částečně vyslekli. No a teď se podíváme, co jsme tady vlastně objevili. Objevili jsme tady tu logiku, což je tahle deska. Logicky logika bude tady ta deska. Ta nás ani tak nezajímá. Nás zajímá první napájení. Což bych viděl tady na ten šikovně skovaný, implantovaný, spínaný zdroj. Tamhle. Tamhle vidím ten trafák. A tady jde to napájení. Takže ten my musíme vykutat stama ven, ten zdroječek. A podívat se mu na zůbeček. Takže zdroječek, podívat na zůbeček. Jdeme se zdrojem ven. No, podíváme sami. Mu na ten žlučník. Tady je ten zdroj. To bude příčina úrazu veškerého. Doufám, že ne elektrickým proudem. Takže to je hodně ošulené. Už to vidím, jak je to krásně udělané. To je Made in China. Takže tady už vidím pojistku. Tady je to označené jako pojistka. NTCčko. Malinkatý usměrňovač, ale jakože pidi, jo. No, tady jsou samozřejmě MOSFETy nějaké, jo, a tam toho moc není, no. Tady je optočlen na zpětnou vazbu a nějaký ten driver nebo něco. Tady, že by to bylo ono. Tak to je docela ubohé. To je docela ubožátko, to je takový adaptérový zdroječek. Jo, takže já to tady trošičku oddálím, ať se můžu přiblížit. No, tak co my uděláme? No, my ten tišťák s tama vytáhneme. Tady dokonce má být trimmer, kterým se nastavuje, jak se dívám, nějaké napětí. A místo toho je tam natvrdo rezistor. A tady chybí kondenzátory odrušovací. Tam toho moc není, no. Takže na to odrušení jeden kondík a tady ta tlumivka, jako jo. Tak to ti je paráda. To vůbec nebude rušit asi, že? No, každopádně jdem to zkusit rozjet. Tak, fáze číslo už nevím kolik, ale každopádně jsme to vytahli. Takže co teď, no? Teď si to oměřáme. Jo, já se pojím, co je to tady. Jo. Moment. Musím si to přizvětšit. Jo, to vypadá na nějaký MOSFET. Takže ho zkusíme změřit taky, no. Takže každopádně všechny polovodiče, co jdou, tak proměřím. No a deska vypadá, že přepáleného nic není tady. Úžasný zdroj, takže já se musím smít, ale dobré, zkusíme to spravit, jo? Takže jdem na to, lidi, já to jdu poměřat. No, takže co, zkusíme třeba tady tu diodu, mělo by to změřit, jo, krásně, asi zeslabím rádio, kvůli tom YouTube si to zeslabíme, zkusíme tady tu další diodu, to vypadá, že by to mohla být zenerka snáď, jo, ta nám pípla. Tady je nějaký transistor SMDčkový. Jo, ten vypadá, že je v řádku. Zkusíme to NTCčko.
To je v pořádku, zkusíme tu pojistku samozřejmě, jestli se k ní dostanu. Jo, pojistka je taky v pořádku. Takže pojďme na to. Pojďme si změřit tady ty mosfeťáky. Takže zkusím si tady změřit tu implantovanou diodu. A co myslíte? Je po něm, je šluslý. Zkusím ten druhý. A ten druhý není šluslý. Jo, přehodím si káblíky. Ano, tady si přehodím káblíky. Takže co? Tady ten polovodič, kde to mám? Tady ten polovodič, tenhle, je šluslý. Jo, source a drain je ve zkratu, kdežto tady ne. Takže jo, prostě i při tom zapojení, jaké to má, tak by to mělo vykazovat stejné hodnoty. A tady to vykazuje šlus. Takže si je vyhodíme a změříme si je znova pro jistotu. No, takže teďkom si změříme ty trandáky, jo. Tenhle si myslím, že je dobrý, jo. To byl ten, co tam byl samostatně. Jo, ten si myslím, že byl dobrý. Dáme to tady, ten má největší displej, tady ten tester. Takže to by měl být MOSFET. Uvidíme. A vidíte, je to MOSFET. A drain a source má implantovanou diodu. Jako vždy skoro. Takže tenhle je v pořádku. Takže to jsme věděli. Ale tady ti fešáci, co byli vedle sebe, tak ti jsou asi po smrti. Tady je ten exitus asi toho zdroje. Zkusíme to změřit, co nám ukáže první. Ten se chová jak šotky od dioda. Možná je to šotky od dioda. Musíme se podívat. Jo, takže MBR 2010. A tady ten vedle, co byl vedle něj, MBR 2010. Tak zkusíme tady ten druhý polovodič. Jo. A vidíme, že vidíme víceméně to samé, ale opačně. Takže my si to musíme najít, ale vypadá to, že to bude MOSFET a že bude šváclý, anebo že by to byla šotky od dioda. To je šotky od dioda, takže to je v pořádku. Ještě raz přeměřit šotky od dioda. Jo. A tohle kaš šotky od dioda. Takže každá je jiná. Tadle má jak kdyby dvě katody na dvojce. A tadle. Tadle je záporná. To tam bude mít dvě anody. Ano, tam má dvě anody. Na trojce. Takže každá je jiná. A já jsem si tady všiml. Nevím, jestli jste si to všimli. Teď to jde vidět. Já to zvětším. Moment. Jo, a tady je krásně vidět ten znak té šotky od diody, jo, tady v rohu, vidíte ho? Teď. Jo. Takže to je v pořádku. Takže to je zdroj s jedním fetem a toto jsou vlastně šotky od diody na výstupu, na kladné a na záporné větvi. Tak to jsme v cajku. Tak no, pokračujeme. Měl jsem podezření na kondenzátor, co vlastně napájí ten driver. Jo, ten mám 1,6 ohmu, má 1,1, což je v pořádku, jo. Ještě si ho znova přeměříme. Ten je prostě v pořádku, tomu nic není. Na ten jsem měl podezření, takže MOSFET je v pořádku. Kondík je taky v pořádku. Léce nám tam napětí 12-13 V, tady já to přizvětším teda. Tady u toho driveru, jo, ještě to musím očistit, teď jsem to letoval ven. Takže se zkusíme podívat na ten driver, jo, ten asi bude odprásklý zřejmě. Takže ten budeme muset objednat, no, uvidí se. Jo, tak uvidíme. Každopádně zdroj si myslím roztlačím, tam jako není o čem, tam může být už špatný opravdu jenom ten driver. Jo, ty diody, tady ta s označením F7 a ta druhá, jo, ta druhá bude Zenerka zřejmě, jo, to už jsem říkal, tahle, ta větší, jo, tady vidíte tady to označení, tak ty jsou v pořádku, takže jo, ten driver, ten se mě zdá být aj na kraji takový tmavý, takový jak načatý, kdyby byl. Takže uvidíme, jdem zjistit, co to je zač.
a jdem zjistit, jestli ho nemáme, že bychom ho tam lupli. No, jak nám to krásně premává. No, nemám ten driver na ten zdroj, ale vyrobil jsem tam jiný zdroj a premává to. Bohužel nemůžu najít ten driver na ten původní zdroj. Takže, jak to nakonec dopadlo? Tady na ten zdroj neustále hledám ten driver, jo? Takže zde ten driver, jo, tady ten, nemám ten driver. Ale poradil jsem si, bylo tady vlastně dvojí napětí, jo, zem. A vlastně 28 V, 12 V, tak jsem si vyrobil zdroj. Našel jsem 12 V zdroj, jo, 4 A, spínaný. No a za to jsem dal zvyšující se modul. Jo, mínus je společné, takže mám těch 12 z toho původního zdroje a pak přes ten modul 4 A up mám 28 V. Tady to odebírá ten motor natočení toho světla 1,5 A. Takže to je dimenzované dobře, no a tady to odebírá ty ledky, co tam svítí a 500 mA, takže ten 4 A měnič je dostatečně dimenzovaný. Tak jsem to tam dal a zatím to poslouží místo toho originálního zdroje. Pokud seženu vlastně ten driver, jo, s tím označením, tak ten zdroj zprovozní. Mu nic není, jenom ten driver je jediný tam špatný díl. Jo, jinak ten zdroj je komplet v pořádku, takže ho zkusím ještě oživit. Ale tímto bych ukončil opravu toho světla.